Chceš ten maličkatý kousek sýra? První, co si pamatuju, je Lukas. Zjevně si tě oblíbila. Možná to znamená, že chce k nám domů. Ahoj, mami. Asi jí budu říkat Bella. Hráli jsme si s míčem a taky jsme hráli Nekousej boty. Nekousej boty. To byla jeho oblíbená. Bello, je to jen sníh? Měla jsem skvělou rodinu a místo zvané domov. Veverka, veverka, veverka! Ztratila jsem se. Tam je pes. Asi potřebuje pomoc. A byla jsem daleko od domova. Jak se jmenuješ? Sophie? Sadie? Bella? Bella! Hodný pes! Už v lednu. Svět byl mnohem větší a mnohem složitější, než jsem si dovedla představit. Hej! Utíkejte! Pes mu zachránil život. So wake me up when it's all over. When I'm wiser and I'm older. Hele, to bude svačinka. I was finding myself and I didn't know I would come. Pochopila jsem, že každé překonané nebezpečí a každý překonaný strach mě vedli o krok blíž k místu, kam jsem patřila. Od autora Psího poslání. Největší dobrodružství je to, které vás dovede domů. Psí domov. V kinech od 24. ledna.